se slaví, jest k nám přišel, že má být jí každý vesel, radujme se, veselme se, v tomto novém roce, radujme se, veselme se, v tomto novém roce. Počátkem června roku 2009 se ve Vinném sklípku zrodila myšlenka založit mužácký sbor a protože od myšlenky k uskutečnění nebylo daleko, byl ještě v červnu sbor založen. Tak zní počátek příběhu mužáckého sboru z Bulhar, jehož celé znění naleznete na jejich webových stránkách. Byl to právě vedoucí sboru Bedřich Pola, který provázel společenskou událostí, jež zahajovala adventní čas v Bulharech. Je to akce, která už má vlastně tady dlouhodobé kořeny v Bulharech. Je to rozžíhání vánočního stromu, je to vlastně první adventní týden. Tradičně to zahajují děti z Hrozenku, potom je tady vlastně ta část těch žen a my už se toho zúčastňujeme jako mužský sbor Bulharčané asi pátý nebo šestý rok. Kouzlo Vánoc nejvíce láká ty nejmenší z nás a byly to právě děti z národopisného souboru Hrozenek, které svým vystoupením adventní čas zahájily. Vy jste nám dali. Já jsem malá růžička, vykvétla jsem z košíčka. Koledovat neumím, já se za vás pomodlím. Já jsem malý Jošíček a mám pěkný košíček. Ten je plný oříšků, ponesu ho Ježíšku. Já Ondráš medu sladkého, velkého. Tady tento národopisný soubor Hrozenek založila paní Anna Valuchová. Spolu tenkrát vlastně s panem Jaroslavem Švachem a tehdy ještě do národopisného souboru, do toho dětského národopisného souboru Hrozenek přišli část starších jako tanečníků a zpěváků a ženský sbor, který je tam dodnes. Národopisný soubor Hrozenek působí v Bulharech od roku 2000 a učí děti podlužáckým tancům, písním a lidovým tradicím. Byl to právě Hrozenek, který se postaral o organizaci sobotního podvečera. Koledy tak zazněly v podání dětí, žen a mužáckého sboru. Dojít nám, pane náš, králi náš, skloň se k nám jako pán. Dej milosti, dej radosti, dojít nám. Máme takové kratinké pásmo, protože my děláme ještě jedno pásmo, které bude 25. v kostele, to už děláme, myslím, šestý rok. A tady tyto koledy, které máme, to chvála Bohu a tady ty písničky, které dneska zasněly, tak to je takové, jenom takový malinký, jenom víc, co zpíváme. Jak jste spokojen součástí? Hodně pěkné. Jsem rád, že to lidi tak bere a že prostě ti lidi přijdou. Jo? Mám z toho velkou radost. Thank you.